Jaroslav Hejrovský. Jaroslav Hejrovský se narodil 20. prosince 1890 v Praze jako páté dítě profesora římského práva Leopolda Hejrovského a jeho ženy Kláry. V roce 1901 nastoupil na akademické gymnázium do třídy, kam mimochodem později chodil do stejné třídy i Karel Čapek, s nímž dokonce seděl v lavici. Po gymnáziu nastoupil roku 1909 na Karlovu univerzitu, ale zde vydržel jen rok a poté odešel na University College v Londýně. Důvodem byla nízká úroveň studia fyzikální chemie v Rakousku-Uhersku. Díky studiu v Anglii se naučil experimentovat a laboratorní deník si dokonce vedl v angličtině. Pro končení studia s titulem bakaláře přírodních věd roku 1913 se přihlásil k postgraduálnímu studiu u profesora Frederika Donana, jemuž dělal na přednáškách asistenta. V roce 1914 se vrátil domů a pracoval v laboratoři profesora Štěrby Béhma až do konce roku 1914. V době služby v armádě mezi lety 1915 a 1916 začal pracovat na disertační práci o elektroafinitě hliníku. Rigorózní zkoušku složil roku 1918. Mezi jeho oponenty patřil i profesor Bohumil Kučera, který upozornil na obecné otázky elektrokapilarity a na neshody hodnot povrchového napětí. Právě odpor Bohumila Kučery vedl později k objevu polarografie, největším objevu Jaroslava Hejrovského. A už se dostáváme k objevu polarografie. Koncem roku 1921 začal Hejrovský měřit proud, který prochází kapkovou elektrodou. Metoda polarografie byla objevena při zkoumání s rtuťovou kapkovou katodou. O objevu polarografie byl napsán článek v časopisu Chemické listy a v roce 1923 přednášel o polarografii v Londýně na zasedání Faradayovy společnosti. To zaujalo japonského vědce Masuzo Shikatu, který se později s metodou přijel seznámit do Prahy. A už v roce 1924 Hejrovský a Shikata společně sestrojili přístroj na zaznamenávání křivek závislosti proudu na napětí. Nazvali ho polarograf. Sestavili ho pro urychlení ručního záznamu polarizačních křivek. Jeho zapálenost pro polarografii se odrážela i od jeho okolí. Jeho žena například prohlásila: s polarografistou bych nechala svoji dceru klidně o samotě i v noci, poněvadž on by jí stejně pořád vykládal jen o té své rtuťové kapičce. Po druhé světové válce měl Hejrovský mnoho problémů kvůli údajné kolaboraci s Němci. Toto vedlo až k jeho rezignaci z České akademie věd a umění. Tuto rezignaci však poté stáhl. Samotný polarografický ústav vznikl až v roce 1950. V jeho čele stál Hejrovský až do roku 1963, kdy odstoupil ze zdravotních důvodů. O rok později byl přejmenován na Polarografický ústav Jaroslava Hejrovského ČSAV. A konečně se dostáváme i k jeho oceněním. Během života dostal mnohá ocenění, čestná členství a doktoráty několika univerzit. V roce 1951 získal státní ocenění prvního stupně, v letech 1955 a 1960 získal Řád republiky. Podle Hejrovského je například posmrtně pojmenován kráter Hejrovský na odvrácené straně měsíce. Jeho nejslavnějším oceněním však je Nobelova cena. Na Nobelovu cenu byl jmenován celkem 14krát v oboru chemie, jednoukrát v oboru fyziky a na Nobelovu cenu za fyziologii a medicínu 3krát. Nobelovu cenu převzal za chemii, a to 10. prosince 1959 za objev polarografie. Jaroslav Hejrovský zemřel na velikonoční pondělí 27. března 1967. Pohřben byl na Vyšehradském hřbitově v Praze.